Ahoj, dámy a pánové, vítáme vás u čtvrté epizody našeho seriálu. Trošku jsme změnili prostory, což jste si určitě všimli. Rozhodli jsme se, že nebudeme pořád v našem statickém studiu. Vlastně tohle to je místnost, ze kterými streamujeme každý čtvrtek pro vás hry. Takhle to tady přesně vypadá. Akorát, že vy znáte tu druhou stranu. Tak, my jsme se vlastně uvědomili, že vůbec neznáte to pozadí, kde my máme ty vystavené hry a figurky. A jelikož jsou přes celou kameru naše ksichty a ramena a pupky a tyhle ty věci, tak to stejně vlastně neuvidíte, ale to je jedno. My spíš doufáme, že jste tak rádi jako my, že náš pořad se tak nějak vrací. Nebudu slibovat nějaký přesný termíny, kdy budou vycházet další díly, ale dobrá zpráva je ta, že když si na našem channelu dáte kolonku nadcházející videa, tak tam uvidíte seznam, který díl vyjde jakoby následující mezi streamama a kdy přesně vyjde, kdy bude přesně jeho premiéra. Mimochodem, když přijdete na tu premiéru, je tam i aktivní chat. Teďka nevím, mám to zrcadlové, myslím, že tady na té straně bude chat, tak se tam můžete jakoby i s ostatníma povídat si prostě o tom, co tam zrovna kecáme, co tam meleme za blbiny. No a to je asi... To jsme hrozně rádi. Jinak dneska se spolu podíváme na hru na PS2, neboli PlayStation 2, abych byl přesnej. A bude se jednat o... Jacka Dexter! Jo, jdeme na to! Tak, a jdeme rovnou na to. Dneska se spolu podíváme na hru, jejíž přesnej název zní... Crash Bandicoot The Precursor Legacy. Idiot. Jack and Dexter The Precursor Legacy. Jinak hra pochází od studia Naughty Dog. Pokud vám Naughty Dog nic neříká, tak tahle postavička už by vám mohla něco říct. Jsem ten zlej. Ne, to je doktor Neo Cortex, samozřejmě. A tam to byl všem známý Crash Bandicoot. Vlastně co dál ke hře můžeme říct? Já si myslím, že firma Naughty Dog je vám určitě všem dost známá. Já nevím, podle mě oni patří momentálně mezi jedny z těch jakoby nejlepších vývojářů současnosti, co se týče grafiky, tak ty jejich hry prostě jako nemají moc konkurence. Hlavně jakoby i ten příběh a všechno, když řeknu série Uncharted a teďka vlastně už bude taky série The Last of Us, protože dodělávají druhý díl. Tak určitě, vím, že to není moc retro, ale série Uncharted minimálně třeba pro mě znamená hrozně moc, protože nad všema čtyřma dílama, ten pátý teda už mě tolik jako nebral, ale nad všema čtyřma dílama jsem strávil strašně moc času a zrovna trojku a čtyřku jsem hrál pořád dokola. Takže to mě bavilo hodně, The Last of Us. Jako Last of Us. Ten, kdo to hrál, asi ví, o čem mluvím. Last of Us je z těch moderních her jedna z těch jakoby bezkonkurenčních, podle mě doufám, že ta neskazí tu dvojku. Ale když se budeme jako točit kolem toho našeho retro, o čemž teda vlastně jsme, tak rozhodně Crash Bandicoot, myslím si, že pro toho, kdo vlastně měl PS1, tak to byla jedna ze startovacích her. On byl taková jedna z těch ikon, no vlastně z toho Crashe Bandicoota se to dost rychle přehouplo právě na toho Jacka a Dextra, který teda vyšel už na jeho modernějšího bráchu. Já tady ukážu aspoň slim verzi na PlayStation 2, jo. Tam to vlastně pokračovalo, že vlastně po PlayStation 1 přišla dvojka a tam vlastně oni pokračovali, že jo, v Crashovi, udělali ten Crash Team Racing, pak udělali Crash Nitro Kart a pak vlastně Sony, pokud se nepletu, tak možná skoupilo. No to je jedno, tomu se budeme věnovat až tvojí reportáži, přemám, že něco takového tam říkáš a já si myslím, že asi můžeme už ukončit tohleto naše kecání a vrhnout se na tu repku. Takže si to užijte tak a hlavně hrajte retro, znáte, ne? Jack and Dexter, The Precursor Legacy. Tak zní celý název hry, kterou jsem vám dnes rozhodl předvést. Hru mají na svědomí u nás v redakci velmi oblíbení Naughty Dog.
což je americká videoherní a vývojářská společnost sídlící v Santa Monice ve státě Kalifornie. Byla založena Andy Gavinem a Jasonem Rubinem v roce 1984 jako nezávislý tvůrčí tým pod názvem Jam Software. Přejmenování na námi známé Naughty Dog došlo až v roce 1989. Gavin a Rubin měli ještě jako nezávislý tým na svědomí hry jako třeba Rings of the Power pro Sega Mega Drive nebo Way of the Warrior pro 3DO. Hra Way of the Warrior přiměla Universal Interactive Studios k uzavření smlouvy na 3 tituly a k finanční injekci, určené na rozšíření společnosti. Mark Cerny, který se významně podílel na vývoji druhého Sonica pro Sega, přesvědčil kluky z Naughty Dog, aby se soustředili na vývoj plošinovky, která by plně používala 3D funkce nejnovějších herních systémů. To nakonec vedlo k vydání Crash Bandicoot pro konzoli PlayStation, a to 31. srpna roku 1996. Naughty Dog poté vytvořili 3 další hry ze série Crash Bandicoot, a to celé vedlo k tomu, že v lednu 2001 Sony oznámilo, že Naughty Dog kupuje. Po vývoji Crash Team Racing začala společnost vyvíjet hru Jak & Dexter The Precursor Legacy pro PlayStation 2, o které je dneska řeč. Samozřejmě vytvořila i další legendární tituly. Jen v rychlosti zmíním třeba sérii Uncharted s charismatickým Nathanem Drakem nebo tolik oslavované The Last of Us, ale to ještě není úplně retro, že jo? No, a teď už k samotné hře. Co se týče příběhu hry a jejího looku, já osobně bych ji zařadil mezi nádherné světy fantasy z prvky cyberpunku, kde sledujeme osudy Jacka, 15-letého chlapce, který není zrovna upovídaný a snaží se vše řešit s klidem a rozmyslem. Pak tu máme jeho kámoše Dextra, což je pravý opak. Ukecaný je až běda a co se týče promýšlení svých činů, není na tom zrovna nejlépe. Celý svět a vesmír hry je postaven na eco-energii, kterou zde po sobě zanechala prastará rasa nazývaná jako Precursors a jejího hlavního sáma, mistra sil eco, jménem Haggai, který podle pověstí stvořil pomocí eco-energie vesmír, planety a vůbec vše kolem. Jak a Dexter žijí u Sama Sajima, který je strážcem zelené eco-energie a otcem krásné Keiry, do které je Jak tajně zamilován. Tato šikovná inženýrka a krásná slečna pomůže Jakovi a Dexterovi tím, že postaví jejich Zoomer, znášedlo, které během hry mnohokrát použijí při svých dobrodružstvích. Jak se rozhodne pomoci svému příteli Dexterovi potom, co je transformován v příšelku Ocel, což je smyšlený hybrid lasičky a vidry. Jak mu chce pomoci. Hned první cutscena vám to poví. Potom, co se tak stane, se dvojice vrací k Sámovi a s pomocí Sajima se dozví, že musí zachránit svůj svět před Galem a Majou Acheronovými, kteří ho plánují zaplavit temnou Iko. A navíc, že jině strážce temné energie může zvrátit Dexterovu předměnu, což je, ano, jak správně tušíte, právě Gal Acheron. Během hry také zjistíme, že unesli další druhý Iko energií a tady bych s vyprávěním příběhu hry skončil. Scénář hry je totiž opravdu dobrý a určitě stojí za to si hru zahrát a projít si ho. Jedná se o klasický příběh boje dobra se zlem, kde hrdinou je obyčejný chlapec z lidu a záporák je velice mocná a temná postava. Grafika je opravdu nádherná, cutscény zaujmou a pobaví, takže jediné, k čemu bych já měl osobně výtku, je soundtrack hry, který podle mě moc nedoplňuje samotný děj. A nyní pár informací o hře samotné. Hra Jak & Dexter The Precursor Legacy je první hrou ze série Jak & Dexter vytvořenou Naughty Dogem a vydanou Sony 3. prosince 2001 pro konzoli PlayStation 2. Co se týče kritiků, hra dostala vysoké skóre u velké většiny z nich, a to hlavně za rozmanitost možností ve hře a za na tehdejší dobu opravdu nádhernou grafiku přesahující vše, co zatím vyšlo. Jedná se o hru z prvky Open World, kde hlavní postava Jak umí parádičky jako dvojitý skok, opravdu rychlý kop nebo sklouznutí. Zranění jsou hned vidět na indikátoru zdraví, který klesá po zasažení nepřítelem, pádu z velké výšky nebo například při kontaktu s nebezpečným povrchem. Hra nabízí širokou škálu misí a miniher, které poskytují různé herní zážitky, stejně jako hádanky, které musí hráč dokončit, aby mohl dál pokračovat. Celá hra se točí okolo skákání, sbírání a akce. Precursor Legacy nabízí několik sběratelských předmětů pro hráče. Hlavními objekty jsou silové články, které slouží k napájení strojů, aby dosáhli nových úrovní. Tyto články můžou být vydělány mnoha způsoby, jako je boj proti nepřátelům, plnění úkolů pro jiné postavy, plnění výzev pro platformu a placení za ně přes Precursor Orby. Orby jsou předměty ve tvaru vejce, které jsou roztroušeny po celém herním světě. Některé jsou vidět hned a jiné musíme hledat. Velká část hry se točí kolem Iko, typu barevné energie, která přichází v 6 různých formách. Hráč je schopen doplňovat zásobu Iko síly buď sběrem malého množství žhavých ekologických částic, například z mrtvých nepřátel, nebo si plně nabít prostřednictvím Iko průduchu tím, že do nich skočí.
Zelená Eco, nejběžnější ze 6 druhů, obnovuje zdraví. Modrá zvyšuje Jackovu rychlost a červená zvyšuje sílu útoku. Zatímco žlutá umožňuje hráči střílet trhané záblesky energie přes Jackovy ruce. A pak jsou tu také temné, které fungují jako překážka a Jacka zraňují. Poslední světlou, Light, použijete až ve finální bitvě. Hra obsahuje 3 bosse, jejíž porážka vydělává hráčům mocenské body nebo umožňuje hráči nějakou metodu dalšího postupu ve hře. První boss je temná Eco rostlina, druhý kyborg jménem Claw a poslední boss je prastarý obří robot, který byl obnoven do funkčního stavu hlavními zločinci hry. Porážka robota je poslední úkol ve hře a jakmile ho splníte, začne hrát cutscéna, která už má hráče navnadit na další pokračování a prozrazuje, že ještě fakt není konec. No a nakonec už jen dodám třeba čísla z prodejů hry. Do roku 2002 se prodalo více než 1 milion kopií po světě, mimo US, a do roku 2007 se prodalo ve Spojených státech 2 miliony kopií. Navíc celá série v roce 2012 dostala remasterovaný kabátek pro PlayStation 3 a byla umístěna na PS Store pod názvem Jack and Dexter Collection. A v roce 2013 vyšla tato kolekce i na PS Vita. A konečně 22. srpna 2017, což je náhodou i den vydání Uncharted The Lost Legacy, byla remasterovaná verze přidaná i na PS4, takže kdo máte, neváhejte a s chutí si zahrajte. No, a naše obudování však už ho sami vidíte. Tak jo, my doufáme, že jste si dnešní díl užili, že vás to bavilo tak jako nás. Jinak nezapomeňte, pokud vás to bavilo, dejte nám dole odběr, dejte nám like, klidně nám napište nějaký komentář třeba s nějakým vaším poznatkem k týře, moc rádi si ho přečteme. Klidně nám tam napište i co byste chtěli vidět jako recenzi v nějakých následujících dílech. My se s váma loučíme, nezapomeňte, že každý čtvrtek nás uvidíte live na streamu a brzo zase vyjde nějaký další speciál nebo další epizoda. Hlavně vás ještě požádám dole v popisku videa link na naše další sociální sítě, Instač, Facebook. Nebojte se nás navštívit, napsat nám, lajkovat. Okomentovat. Cokoliv prostě a samozřejmě taky děkujeme moc všem, kdo nás jakkoliv sdílej, šířej někde dál, aby se náš pořad dostal víc mezi lidi. Už máme krásných 500 odběratelů za sebou, což nás samozřejmě velice těší a tím asi můžeme dnešní díl ukončit, takže vy se mějte hezky a hlavně hrajte retro!